Tak, čuste lidi, vítám vás u nového dílu naší nekonečné série. Tady je Honza, Ferry, Hotky a Ondra. Čus. Čus. Dneska nám chybí ahoj. Pán. Jašer, jo, tady poslouchá. Nemluv, když je rovno dospělý. A pan Virus nám chybí, teďka mi telefonoval, že nestíhá, že je v tramvajce a že možná se připojí do hry. No, minule jsme si postavili ty dostihy. Zatím jenom takovou dráhu a ještě uvidíme, jestli si ji tu necháme nebo ji podpálíme. Můžete se nám vyjádřit do komentářů, jestli to máme nechat, máme tam nějaké stromy nebo tak, anebo co s tím prostě udělat. Dáme si první, ukážeme si naši testovací dráhu, jak rychle běží naši konici a potom si dáme do stíhy třeba 3 kolečka. A potom se pustíme do nového projektu a ten vám řeknu brzy až po dostizích. Takže jdeme na to. Já si dám první, jo, Haši? Dobře. Můžete to resetovat? Já jsem to resetl. Když to nesvítí, tak můžu? Musíš počkat, že to rozsvítí. Dobré, tak čekáme, až se to rozsvítí. Už, tak jedu. 3, 2, 1, hop. Přešlap. A pojď proběhni, běhni. Tady ještě. Ne. Ne, to už ne. Kolik tam máme, Gaš? 8. 8 vteřin. Jenom tak... 8? Jenom 8? Tak počkej. Já to resetuju. Dobře, už jsem to resetoval. Zautočím na rekord. Očkej, pan oslík jede, očkejte. Už mu to svítí nebo nesvítí? Ferry... A jede! Dělej, ten můj kuň běží po boku rychlejc. Kolik? No, to je vůbec vlastně taky. Tak musíš mě dát brkem, abych posílil, vole. Protože... Tak já mu dám, počkej. Dej mu, půjde do salamu jako ten já oslík. Já si zajedu pro jídlo. Dobré, teďka pojede pan Hotky a jedeme, pojď. Kde mám nějaký lak? Tak můj oslík je rychlejší jak Hotky. 10. On má 10, takže máme nějakou... A já mám 12. Dobré, tak ještě dáme jedno 10 a půjde pan Ondra. Easy špizy. A potom si dáme, potom můžete nahnat teďka psát do komentářů, co si myslíte, kdo vyhraje dostihy, bude to na 3 kola. Tak. A jsem zvědav, dobré, už jede. Kolik? 9. 9, takže on je rychlejšího koně? Jo. A kde je pan Ferry, je tu? Už valím. Aha. Co testuješ, nebo co? Tarik, jestli vidíš šip, že letí z... Jo, jako co chceš, jako, co jsi mu dal? Ty vole. Dobré, tak se postavíme na čáru, sice tu už čára není. Ukaž. Dívej, já mu dám mrkev. No. A? Maj tam. Se podívej, že tam má. On je má v břuchu. Ukaž. Ty vole, no a 5, no ten ti pojede tak o 5 decibelů. Dobré, tak se postavíme tady na lineu. Jo, tady. Tady provizorní linea. Ček, já to nepřeskočím, ukáž? A jo, no, přeskočíš. Crazy. Já si dejte si hloší pohled F5. Dejte si, ať vidíte jo, celého koníka, jo? Ačkej, Ferry musí dozadu. Ne, počkej. Já tady vyskočím nahoru a pojedu. To je podvod. A počkejte, a třetí kolo, uděláme jedno kolo, druhé kolo a třetí kolo doběh do tady toho zeleného, jo? Tak jo. Takže 3, 2, ne, utíkáme! Ty vole. Jedem, oslík. A tam chybilo na štěstí. Ty vole, aaa, to je na štěstí. Jo, jedem. Utíkám. Jop. Ty šmejde, to musím držet na doplna. Pojď do těch zatáček, pojď oslík. Já nic nevidím. Dej si F5, ne? Jeď. Merkem, dostaneš. Dostaň! První kolo! Jo. Teď jsem to pokadil. Jedem! Já to seká. Dobrý, tady jsem to přeběh. Podělej ty švejde! On to udělal blbě, Ondra, schválně, abychom se tady zadrhávali. Potvora! Ale dobře to myslel. Jsem tam! Jo, jasně. Oši, dívej! Jak to tady? Ještě jedno kolo! Je tam! Ještě jedno kolo! Ještě jedno kolo! Říkali jsme 3, kamo! Jak to, že to přeběh? Jak přeběh? Však já jsem byl před mamacou nebo oši. No a my se podíváme na záznam, já jsem nic... Však jo. Au. Ty vole. Ty šmejde. Ne, Ondro.
Ale jo. Prdel. Jo, první. Oslík. Jo, výhra. Odkrý. Druhý. Třetí. Já jsem si ani nevím, že jsem si změnil pohled, člověče. Jaj. Na to, že Ferry tam zase měl první start a potom tady tancoval, jo, jsem první, a zapomněl, že ještě poslední kolo. Ah, nemyslel jsem si, že to bude taková sranda, ale docela dobrý. Bylo dobré, že tam byly takové bloky, třeba jeden, tři a dva. To je matlo, musel... vždycky já jsem nepřeskakoval. Ach joli, takže ne, dáme si ještě jednu, nebo příště? Příště si zase dáme. Ještě. Nějaký... Příště, tak v dalším díle si zase dáme nějaký ten... duel, potom si upravíme tež ty překážky, že dáme někde 3-2-3, ať to prostě musíme trefit přesně. No a teďka se pustíme do nového projektu a to bychom se mohli pustit. Ondro, ty víš jak na to teda? Jak ty plošiny tam mají být? Ne, tuším. Ty vogo, tak my nejsme připraveni zase. Dobře, tak my dáme koníky do stáje a během vteřinky vám řekneme, co teda budeme dělat. Tak já to na chvilku stopuju. Čus. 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 Tak, lidi jsme zpátky a teďka vám teda ukážeme, co budeme dělat. Ferry to ještě přesně neví, nebo už to slyšel. Uděláme si slimovou farmu, no jak se to říká správně? Jo. Slimovou farmu. My už jsme si díru předkopali, našli jsme si ty čanky, kde to přímo roste. Když tak potom v odkazu pod roste. Videem, no roste, kde se spamují. A nechám vám tam odkaz, jak zjistit, kde ty čanky najdete. Na to kliknete na takovou adresu a tam si zadáte souřadnice, seed vaší mapy. A ono vám to potom ukáže, kde se nachází ty čanky, kde oni se rodí. Takže my jsme si něco vykopali. A už to tam je skoro hotové a my to jen doděláme si tam nějaké nástupiště na vlak a možná do té hodinky bychom to mohli stihnout a jak tam doběhneme, jak to uvidíte, tak vám pustím takový sestřih, co jsme s Ondrou a s Hodkým natočili, jak jsme kopali a nějaké screenshoty, abyste věřili, že jsme tam fakt rubali o 106. Takže jdeme, udělali jsme si novou takovou zkratku, buď se tam jede vlakem, ale není tam ještě nástupiště a půjdeme tam pěšky Ondro? Jo, půjdem. Dobré, tak jsme dnes včera udělali takovou dráhu, když půjdem tudma. Směr Slime Farma. Udělali jsme to 26.1.2016, takže mačkněte control a mačkněte jump a můžete rychleji utíkat. Ten vlak. Předběhnu Hotkýho, předběhl jsem, i Ferryho jsem předběh. Tak počkej, já to začnu bugovat. Však to musíš bugovat, o tom tak jsme to tak dělali. A teďka lidi, uvidíte, zasni to. Ty vole, creeper. Je to zasle? Zasle, jo. Nevím. Jo. Tak, můžete se podívat, máme tu obrovskou díru a můžeš to rožnout. To dělá. Rožní co? Rožní. A šup dolů. Paráda, takže teďka vám pustím screenshot. Teďka vám Proto je tam ty Ferry, pojď sem. Jak to že? Tady takhle. No a teďka vám prostě pustím záběr, jak jsme to teda stevili a kopali a za chvilku se uvidíme. Čus! Čus. Tak, čo ty lidi, tady mám takový krátký shot, tady už vidíte, jak jsme začali kopat, ještě jsme to jako nikdy natáčeli. Jenom vám chci ukázat, jak tady kluci postavili tu pyramidku, která nám zvyšuje rychlost kopání. Asi tak do půlky jsme kopali bez té pyramidy, no vlastně od té pyramidy, Ondro? No, do té pyramidy, no. Tak do té pyramidy jsem to kopal, no začátek jsme kopali s Ondrou, pak přišel Hodky, tak chvilku s Hodky. Já s Hodkým, pak zase Ondra s Hodkým a tak jsme se střídali a teďka nějak včera o půlnoci, kolika toho dneska je 24.1., tak včera asi položili tu pyramidu a začali kopat.
No a já to teďka poprvé natočím a ukážeme si, jak rychle kopou tyhle krumpáče. Máme teda ten hasté dvojku a krumpáč mám efektivitu 5. 5, počkej, který si seberu, ten si seberu. A můžeme se postavit teda na konec řádku a postavíme si teda, dáme si za vody. Můžem. 3, 2, 1, teď. Ty vole, to je v kreativu. Co děláš, prdel? Ještě rychle. No, ještě bych se naučil utíkat. Ty vole, to utíkám a kopu, no tak to ne, tak to je paráda. Tak to se kope jinak, jak jsme tady kopali snad minutu patro a teďka jsem tak podíval kolem sebe. Drsný. No takže tady plánujeme tu slime ball farmu. Takže potřebujeme se prokopat až na bedrock, se mi zdá, nebo je to nějaké Jo, mezery? až na bedrock, myslím. Na bedrock a do výšky to je do 40. My to máme nějak 40 plus minus, můžeme se A tak podívat. vlastně bychom třeba v prostředku mohli udělat jakože plošinu, ať se No. spawnou na tom, ne? No určitě, jo. Tak budou asi nějaké ty patra. No. Máme to podle nějakého videa, že budou 3-4 patra a v každém patře se budou ti slimové rodit. Ale určitě to uvidíte nějaké video, které... Nevím, nějak to uvidíte. No tak se mějte a my jdeme ještě kopat. Lidičky, teďka jsem se ještě podíval, kolik nám schází. My jsme teďka ve výšce 18 a pak jsem tady spadl do té díry, říkám, co to je. A tady tak ještě žebřík. Tak tohle nám ještě schází vykopat. No ale určitě tady s tím to bude úplně jednoduchý, takže to bude tak za půl hoďky ani ne. Jako. No ale říkám, to uvidíte v nějakém díle, kde budeme stavět ty plošiny a budeme zkoušet teda chytat ty slime bally. Čus, čus. Lidi, ještě vám to musím ukázat, já z toho nemůžu prostě, jak se jenom postavíte, jenom kvídláte myškou a prostě jak čistý kreativ. Prostě tohle zažívám úplně poprvé. A je to fakt paráda. A jenom to, jak je fakt náročný na materiál na tu pyramidu, no, jako diamanty plus nějaké ty železa. Prý kluci těžili celou noc, takže jsme si to mohli dovolit. Ale je to fakt dobrý, člověk si to fakt postaví a ta práce je mnohem rychlejší. Tak ještě jednou. Bomba. Páčí se mi to. To se potom těží úplně jinak, no. A škoda, že to nemá dosah třeba 1000 bloků, to by byla úplně bomba. Aha, to nám i svítí nahoru, že? Jo. A víš o tom, že to můžeme obarvit? Dá se to obarvit. S klíčkem, co? Aha, dobré, ta už se naposled loučím, čus. Ah, shit, teď jsem se zabil. A zrovna jsem to natáčel. Ne, moje XPčka. Kolik směl? Lidi, Jo. to nasere, čus. Teď Jste jsem se poslední. zabil, vole, a úplně hodně XPček, no, takže to vypínám. Tak lidičky, teďka vám ukážu, jak rychle Diamanty. se kope s těma Ondro, počkej. krumpáčema. Ty vole, diamanty, vidím tam Počkej, diamanty. nerozbij to. Máš silk touch? Je tady další. Jo, yeah. Parada. Takže můžete vidět, jak to krásně funguje a Jdu pro lidi, určitě fortune. jste viděli, Já že mám jsem fortune. jednou spadl a teďka jsem spadl po druhé, takže ze 40 XPček mám 0. Už ani to brnkosti nedávám, protože já jsem šikovný. Kolik máme dia, hoši? Jo, pěkně. Kopejte, kopejte. Není konec. Máte další dia? 12 dia. Paráda. Nic moc, teda. Jo, to máš Fortune 3. Jo. A taky minule z dvou hraček jen dva diamanty. Ty to kope, to je paráda. Tak si tady uděláme bazén, ne? Zaplníme to vodou. Doufáš, no. Jo. Kurá, těch dvou smrtí to mi štve docela, zase budu muset farmařit, ale to nevadí, to bude hned. Tak to je úplně jináčí kopání, co hodky, než jsme to kopali tady to první patro, ty No, to první teda, patra. tyjo. To jsme Ty tady hodiny a nakopali dvě nic, no. hodiny a tak možná pět podlaží. No ne, možná víc, ale byla to dřina pomalá. A tady se jen fakt do toho opřeš a jedeš. To mizí před očima. Tak jo, čuste. Teď se můžeme podívat, jak rychle se dá kopat obsidian. Ale teď těžíš ve vodě, že jo? Tak to se To je jedno. zpomaluje. Když nejsou celý potopený, tak ne. Mám to A taky, že jo? docela rychlý. Ano. Zkus teďka, ze zvrchu, kolik to kopne. Je to na stejno.
No a je to nebezpečný. Pod sebe se podkopy. Tak, lidičky, můžete vidět, že jsme to dokopali, byla to otázka tak 20 minut, 15 a fakt to bylo od té pyramidy, od toho prvního okamžiku, co jsem to natočil, fakt 15, 20 minut a to jsme ještě kopali pomalu a je to no, takže v nějakým tým díle uvidíte, jak tady postavíme ty plošiny a nebo už jste to asi viděli, protože už to asi hotový, nebo neviděli a tady budeme farmařit. Ale ještě tady to asi nadizajnujeme. Asi to bude, Ondra říkal, že by to chtěl mít nějak kamenný, ze nějakých slabů nebo něco takového. Z čeho bys to chtěl mít, Ondro? No buď jenom z těch stonů normálních, a nebo z těch stone bricků. Stone bricků. No tak uvidíme, a ještě to bude osvětlené redstonem, počkej, a to bude vypínat se a zapínat? Jo, takže budeme to i vypínat a zapínat, tak to jsem zvědavý. A to bude asi hodně lamp, hochu. Já už mám hotový. To je... No lamp ne, spíš do redstonu. Tak redstonu mám, myslím, že máme dost, teďka jsme natěžili dost. To budeš vec, úplně okolo celý, jo. Tak teďka můžeme stavět ty pyramidy snad všude, můžeme kopat taky díry, že najdeme tolik redstonu, že se tomu osypem. No lidi, tak se mějte a uvidíte to v nějakým dílu. Sice nevím kdy, ale někdy jo. Čus. Čau. Lidi, ti dva jsou blázni, už kopou obvod, tak se můžete podívat, jak jedou, jak vredky. Tam je Ondra, nebo Hodky, nevím tak daleko. A už mají první patro, tady počkej, asi vrnu na druhé. Blázni, to jsou blázni. Kopejte. Co to má být? Aha, ty jsi tam přeskočit, já se tam nedostanu, že jo. Tak pojď sem, tam to udělám až pak, těch čistek. Teď zastaví, ne? Já jdu jedna, dva, tak. Pojď nade mě. Ty vole, ty jedeš. Počkej, ne? Stoj. Počkej, ty špatně kopeš, jak on tu bude kopat? Já musím brňat. Prňon, potom ty. No, dobrý, pojď. To je bomba. Takže tady už se kope teda na tu stěnu. A pak ještě musí být ještě jeden blok na ty redstony. Vlastně tam se jenom pichne, že? Za tu lampou, že? No, nebo tam budou dělat páčky. No, a musí to redstonem navést. Redstone, takže tam se jenom ještě musí kopat další. Do páčky. Vlastně no. Takže zase končím tenhle střih a uvidíme se zase u nějakého dílu. To už říkám asi 50. Plus. Tak, zdravičko, zase všechny zdravím. Teďka jen chci ukázat, že ti dva zase se pustili do těch stěn, takže se tu pomalu začíná. Postaví se to a potom se do toho budou lampy na ty redstoneové obvody. Tak na to jsem vážně zvědav. Potom zase asi uděláme střih, jak to bude hotový, no. Takže zase mějte se a čus. Lidičky, teďka vás vítám. Teďka jsme si tak rozmístili, jak asi budou ty světýlka. Je to zatím jenom takový návrh, že se to bude střídat co 5 bloků. Takže uvidíme. Zatím to je náčer, potom to bude pěkně zabudované ve stěně. Takže jen takové menší info. Tak, čus. Tak, zdravím lidičky, teďka vám můžem ukázat, že už jsme to pěkně zazdili a teďka bude další krok udělat strop. A osvětlit to, takže jsem vážně zvědavý, kdo to udělá, protože já na to nemám sílu. No uvidíme, no. Takže je to hotový a teďka nám zbývá to světlo, strop a pak se zase uvidíme v dalším bloku. Čus. Takže lidi, máme tu další střih. Vidíte, udělali jsme si strop v klidu. Ondra tam pokládá poslední bloky. No a nevyšlo mu to chudáčkovi. Teďka mě posla pro bloky a musí chudák jít pro další. Takže to máme hotový, dá se říct. A potom nám schází teda to osvětlení. A příště asi už se pustíme na natáčení tohoto dílu, takže asi teďka za chvilku. Ještě možná vám ukážem ty světla, nebo já nevím, anebo to budeme natáčet v tom díle, co bude hodinový díl. Takže mějte se a čus, bus, autobus. No. Tak lidi, a teďka jste viděli, jak jsme si to teda postavili a my teda musíme udělat, počkej, Ondro, my ještě furt nevíme, jak to máme udělat, už jsme si to zjistili. Jak tam skačete vy hovada, zprosté. Skoč dolů no, jenom. Jak jsem ti říkal. Ale já neskákal na ten slime, já skaču na má dolů. Ale tak ty máš federfony, dvě, tady. Tak bez tak. No mám. No a co jako? Já takhle třeba si nemám. Stoupni a zmášni čudlík. Určitě ne. Naproti no a... tomu čudlíku si stoupni a...
Jo tak, tam je slime. Tam je slime potom. Kde je slime? Jo, tam dole. Ale všichni skákat dolů, jak chcete. A zvláštní shift? No a teďka tady máme za úkol, máme tady 3 chunky, takže to je, já teďka nevím, teďka budu kecat, jestli 20x20, no 20x60, a teďka bychom tu měli postavit nějaké patra, ale teď se zase musím s Ondrou domluvit, jestli teda víme nebo nevíme, jak na to, víme? Nevíme. Aha, takže my to asi budeme muset zase střínout a musíme se podívat na návod, jak to přesně bylo. Takže vteřinku strpení, ťuk. Potrefa. Lidičky, jsme zpátky, teďka mi někdo rožnu, zhasni. Zhasni! A je tu voda. Zhasni. Takže my si teda uděláme nějaký vlastní farmičku, uděláme si to jednoduše, uděláme si takové patra. Bude jedno patro, pak budou 4 kostky asi volné, pak bude další patro, další kostky. A nebo bychom to teoreticky mohli udělat přesně, Kalos, jak máme ty světla. Jak máme ty světla, tak uděláme jedno patro. To by šlo, ne? Co, Ondro? Možná bych to dal po dvou, třeba tady jedno a no. Tam druhý. Takové velké, jako co, patra? Budu mít dvě patra a konec, jako. Právě by dělali... No, jako, jestli ho chceš mít takhle mezi každým, tak to bude zase málo, nebude? Co bude, no, tak 4, tam jsou 4 bloky. Bloků. Tam 4. Hladky, co jsme se učili? Budíš, já si myslím, ale... že 4. No lidi, uvidíte, no, postavíme, postavíme 4. A jestli on do komentáře napíšete, že to mělo být 5, tak vás zabijem a budeme to muset předělat znova. Dobré, my si teda uděláme ty patra. Nebude to nějak automatické, budeme je mlátit s mé nožema. A oni tady kreslí něco z prostýho čuníci. Hoši, to není tady malova. Aha, vy máte oheň, já mám hovno. To fakáč. Dobré, jdeme tedy, jo a Ferry, pojďme. Já vám tady ukážu, co bychom ještě mohli Ferry, dělat. Pojme. Pomáš, Lina. Ondro, zkus tam naznačit první patro a já ti hned přijdu pomoct a její hodky. Pojďme nahoru. A tady máme koleje. Drevo. Já se na vás podívám, co tam dělá. A pomoc! Uf, ještě, že tam byla ta voda, už bych zase po 10 tady zemřel. Hoši, nebyjte se. Normálně v klidu. Já ani nevylezu nahoru a už nesejme, to je hajzlu. Tak já mám přednost. Nevíte se, nebo vás tam taky trefím. Tak, budete tam i bubaky, hoši. Nedá se svítit. Musíme šetřit. Stojí to peněz, tvoje žárové gosty 6. No dobré, a tu máme teda ten vchod k tomu vlaku. Takže tu bychom si mohli udělat... Prosím, prosím, prosím! Hej, kurá, já si říkám, proč první cuka aim. Tady zombiky. Ach jo, tak si chceme štěstí. Pojď nahoru, Ferry. Já ti dám, pojď nahoru. Pojďte to vykopat doši, tady. Proč mám slime blok u sebe, kdo pacha, tam lidil? Pacha, tady jde dole, opak. Tyjo, že jsme tu nenechali tu pyramidu, to zase budeme kopat jak blbci tady. Kdo jsi tam rozbil ten slime blok dole? Já nevím, já lidi mám v inventáři, jsem si jenom do česky. No já ne. No tak mě odej, já tam jdu vrátit. A hodně tam vodu dolů. Ježíš, vodu svačkej, naopak. Tak to mi teďka, akorát my nemáme tu pyramidku, co? No, ale já. To asi nemá cenu, kvůli těm pár blokům to tady dávat znova. A bylo by to rychlejší, to by se jen do toho opřilo, už to dáš, by to bylo. Ale chápu, tady se jde kopat, jo, nebo to. No a tady no. Máme to, to, a měli bychom si to udělat nějaký vchod, nějaký vjezd, sice ještě nevím jak. A je nějaký ten prostor na to, no. Tak jak máme tam nahoře, ne, nějakou výchylku. Co to? Tak jak máme tam nahoře nějakou výchylku, ne? No. A teď nevím, jestli zastavíme tady a vyjedeme až tady s vláčkem, my se mohli dojet až tady, ne? Jo. Co, myslíte? Bude to lepší. Kurňa, ta pyramida chybí, Ondra byl zase zbrklý a už to, no vlastně my jsme to chtěli vidět, jak je to v akci, že? Tak běžte kopat, co tady zase budu kopat sám? Tam to mám až kopat. Já nevím, tak nějaký tady nějaký otvor uděláme. Nějaký kváder. Hej, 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 hej. Co mi pobereš krum. No jo, počkej, my jsme chtěli stavit s vámi farmu a děláme nádraží, jo?
No tak první si uděláme nádražičko. A dívej, valíme, dívej jak to jede. Jak škrečok. Lidičky, my si teďka spíš nebudeme dělat slime farmu si uděláme pozdějc. Protože, proto. No proč? Mě to třeba zajímá. Protože nejsme na to psychicky připraveni, jako popravdě. Já jsme, jsem. Ani nevíme, okay. Kolik těch bloků máme postavit od sebe. Já vím. Ačkej. 4. Tady, pojede, tady se pojede uprostřed. A tu se krásně zastavíme. Hoši, udějte tu koš někde. Koš. A tady by to mohlo zase zajíždět tady, třeba. Tady dolů to máš, jo. Ale tady máš milion beden. Co? Aha, bordel. Co se děje? Ondra mi volal. Nic. Ne, nic. O co ti jde? O ty stoly a židle. Tak to hraj už tady, nebo co? Jo, tak dáme ještě jednu zítku, tady odbouráme a tam dáme tu barvivo nějaké. Proč? Já nevím. Tak já dělám druhou stranu, jo? Tak dobře, dělej druhou stranu, zvládneš to? Jo. Ale jsi šikovný. Já vím. Tak v příštím díle teda, jak ještě to říkám naposled, uděláme tu, dokončíme tu slime farmu, my se ještě na to připravíme. Pozjišťujeme si teda, jak by to mohlo být automatické. A zítra je vysvědčení. Jo, a co máš na vysvědčení? Samé jedničky. Jo? Dá se říct, samé. Dá se říct, no já nevím, jestli ti máme věřit, ale. Co, Ferry? Jo, mi se dá věřit. To je fajn nabitka. Máte tady někdo ten barevný klej? Je, máme to v truhle. Potřebujeme i břízu na koleje. Koleje. Nemám. Koleje máme někde tady ve stanici. Ty jsou tam vzadu u pavouku. U pavouku. Takže koleje. A nebo tam u skeletonu. Ačkej, kdo to zase zakopal mi tu díru? Tady se bude... To světlo, to je tam fakt hustý. Tam se bude no, zajíždět. To je špičkové. Tak jo, taky to byla dřina, čověče. A teď se to bloklo. To svítí jenom jedna řada? No, to někdo rozbil. Haha, Ondra, někdo... Znova, hoši, někdo... znova. Neskopal někdo tady, redstone? Znova. Hoši, znova. Pojistky to vypadly. Už to nejde. No, jen první řada jde. Nevadí. No, to tady někdo spamoval, že jo? No tady někdo rozbil obvod, no už to jde, ne? No tam byl zastavený, to je jasný. Už to jde? Pustíte. Tak to pušaj, že jo? Tady to ne, tuto. Hesk. Co? Tak jo, teď to svítí. No nic, nová. A teď to zhasne. Bomba. Jdeme, tady budou ty koleje, tady uděláme nádražičko. Zase tam, co to bude polikat. Jo, to teď ještě můžeme vyrubat, protože to tady to bude, mohli. Tady bude hnědá, anebo tady uděláme zase něco z cihel, nebo uděláme to barevný. Kozočtverec. Ne, zase to uděláme hnědý, zelený a žlutý? A. Ne. Já bych si to udělal celé zelené, protože to je slime farma, takže... Já jsi to viděl. Četl jsem to v Honzíkové cestě, ty ne? Já vlastně, taky. Zase ty nevíš číst, ty jen na obrázky se dívají, že? Tam bude 10 obrázků. Ondro, hodíš mi té ostatní barvy, co bych viděl strany. Jaký chceš? Tak ty to jsou na stranách, takže zelená a oranžová. Tak. To jsme tomu hodně. No, to se víc nemáme. Aha. Musím... Tam musí být barvy hodně, ne? Jinak lidi no barvy bylo, tak máme, musíš skočit po boku. Proč po boku? Že tam je v truhle klej. Aha. Dojď tam vlakem, my už jsme tam udělali koleje. Počkej. Co počkej, to je? Tady to Ondro, musí to je nějak vysoké, ne? Já bych to udělal širší, ať je to tady širší. Další znova. Ještě bych to udělal širší o jeden blok. Tak ať je to 3x3, ne? Ale ať je tu nějaký prostor. Jsem tu chtěl právě, nebo... No tak tady takhle ukončíme, ne? A tady bude prostor. Dobré, tak prostor. Počkej, ale nadraží bude teda tady, že tady budete zajíždět ty vozíky. No, budíš. Budíš? A tady uděláme tu odpočku, jako. Tak znova. To proč jsme koupili takovou zítku? Já nevím. Já nic nevím. Vykopej uhlí a nebuď druhý. Jak se ta odbočka tady bude nějak na redstone, nebo jak se to bude no dělat? Tak tady já nějak moc z prostoru nevíde, ale jako, nějakou čekarničku. Ale myslím tu odbočku tady, jak se jako budeš odbočovat, že jo? Kam? Tím vlakem. No, tam bude brzda.
Tady bude Včko asi, to se zastaví a vybereš si, jestli chceš doprava nebo doleva. Ale já bych to měl širší, to je takové divné. Co myslíte? Když mám tak krásně širší. Já myslím, že je to dobrý. A jinak je to všechno stejný, ne? Tak já. Ale tady to už bude širší, tady už potřebujem... Ten pro znova. Tady i by to mohlo být celé zelený, už nemáme zelenou? Došlo. Něco má málo, spíš. Něco má. To je velice málo. Počkej. Něco málo se najde. Jednu oranžovou. My nemáme bloky, my zase nemáme nic, já zase mám hlad jak pes. Někdo tam zkuště k těm pavoukům. Tak já zajdu k pavoukům. Já tam zajdu. Ne, ty nevíš, ty jsi blbý. Já mám samé jedničky. Z které strany, ty vole. Já jsem volal paní družinařce a ona říká, nebyla jako moc nadšená z tebe. Nebyla? Ne, ne. Já jí dám. Co jdeš? Přes držku. Ty jsi nějaký drzej, člověče. A on druhý těch bloků doma máme hafo. Těch zelených? Jo. A kolik tam bude máme? 400 kuna, a kuna. Oranžová bedna je plná. No. Davaj. Tak to neber, už tam jdem. Ty nejíš? Nebo co je? Jezu. No, já umřu na hlad, vole, umřu na ruky, vole. No, já tam budu dřív, že jo, tak to vezmu. Ani hovno, já tam budu. A čekaj, my si nepotřebujeme ty koleje, no nepotřebujeme? A oni vlastně neviděli naši tu pavoučí trasu, takže směr pavoučí farma, kliknem si. Přijede vozík. Vyhrál jsem. Nebo ještě nejsi. Pobral jsem všechno, co mám. Takže ta zelená už tady dál nepokračuje. Musím vyskočit, protože tady mi to vždycky zabíjí. A však tady je jenom sklo? Jo? Máme ty na barvení. No. Červené nepotřebujeme, koleje taky nepotřebujeme, můžeme ještě potřebovat 13. Já potřebujeme koleje. A jak se tam uklidil? No to no, se to uklidilo samo, to je takový, co už ne... Ty vole, hej, pryč se, odsaď. Právě proto jsem z toho vytol. Vyskočil ty hňupe. Hej, cikám, dělej, vrať mi to. Jo. Ne, dělej. Je. Ty švejde, zemní na tumor, vole. A tě rakovina pohoní. Dělej! Jo, lidi, řekněte mu něco. Jedem. Špičkové. Ačkej, já najdu rovinku a hned se tě trefím. Hej, tu někdo položil kolo, jí blbě. Jo. Natáhnu. Hop. Hevni na tumor. Rakovino, uni. Ne, já nechci umřít, táni. Nech to, já už hořím. A ten vítr mi nepomáhá. Ono si se vozí. Vozí vagón, hodky, uvaz to. Zabij to. Hej, rozbij to. Dobře, rozbiju. Trefili jsme to? Jo, trefil. Fuuu, dobré. Trefil mě. Tak kolik? Co kolik? Já už jich mám hodně. Tak tu máš, dívej, já to tady vyhažu, že jo, nej problém. Já mám plně hodně, jsem tam pobral celou trhu. Jak se tady dostavíme? No tady bych to udělal nějak trošku Máš ještě ty? Máš jako tu zelenou třeba takhle, jo? Do kopca. Já možná bych tu dělal celé zelený, ale já nevím. Když jsme Honzo, pojď sem, Honzo, tady, honem. Kde jsi? Tady, pojď. No, ukáž. A teď se pobral. Dobrý, ty jsi chytrý kluk. Potřebujeme strop se snížit zvýšit. Jo. To už nebude, já chci celé zelené, hoči. A nebo ze slimeu bychom to mohli udělat ty bloky, ale to by bylo asi náročné. Oni ale jsou plus vidět, že bys tam viděl ještě ten stov nad tím, že? Tak bychom pod to dali zelenou. To jsou keci. Stav. Už je tam slime. Ukaž. Není možný. Jú, bobíšek. Jeden. Tak kamelka díle kvůli jednomu jsme to dělali, jo? Co to je tady? Já jsem nám dívej. Jak jsem ho trefil. Tak zhasni, tam chci mít víc.
Kurňa. Nějaký modrý slim tam. To mě trefí. Tak, jdeme na to? Vedle. Asi nám. Ty vole, to peseklo. Už, jak to... Někdo je dole z nás? Jo, Feri. Oj, au, do oka zase. Ne, já umřu, ne. Ne, ta... Fuj, jedno srdíčko, běžte do Dža, hoši. To jsem odkolo zahučil, ty. Oh. To je vyhrabal. Takhle nějak? Když to vypadá. Oh, kaž. Jo, uděláme takovou zelenou zajíždící zobost. Jeden slime jsem tam našel. A tady. Tak. No tak šup Honzo, šup. Co? No šup, stanice. Stanice? Ty jsi přednost ta stanice? Co jsi? Nevím, já potřebuji udělat tady lavičky, ať si tady můžeme háčnout pěkně. Chápuš, nej, třeba, ne? Já postojím. Jsi ještě mladý? Jo. A to víš, že jo. Já postojím. Problém, nejčekám. Od rana postojíš? Jo. Ty jo, tu jsou, to je lidi, no to mám nikdy ukázat. Já jsem zvyklý. Další slime tam je. Tak ho tam nechte. To ne. Já jsem... Ty vole, a creeper. Ty vole. Ne, zomaní. Ještě, že on ty střevice tak vytuněný, protože oši, zase chci. Oši, zasněte a jdem. Ne, nejdem nikam. A skopněte ho ze žebříka. Ne, oši. Je tam slime. Zastavte to. Jdeš tě pryč. Hej, já umřu. Ty vole, vyhovaras prostě. Radši se odpojil prostě. Ještě tam vylejt vodu, oši. Máš to celé, já tam nejdu. Já ti tam je to v klidu, Ferry, už jsou mrtví. Políte to tam celé. Máš to tam vylit, můžeš. A proč to chceš polít? Tak já hořím, mám půl srdíčka snad. No počkej, ještě chvilku, za chvilku tam doteče. No, už je v říku je. Můžeš. Ale liješ to dobře, já jsem je nespal. To tam, dělej, spomnu si, než to zmizí. Uf, na milimetr, no to no, vidím. To je vidím, to je vidím, prosím. Jo. Ty vole, půl on za žebřík je tamhle na tom cobblestone. WTF, jako co tady budu dělat? Vole, já tady takový... Co, neumí vůbec skakat? No jo. Jeden žebřík. Ten vemu do pazur. Hop. No jako, jak tady, jako, ještě mi chybí jeden, furt. Já mám jeden, pozor. Ježišmarja, to je jak pucle tady, vole, postav si sám. Vole, jeden má druhý žebřík, třetí má třetí žebřík, vole. Každý má něco. Každý má nějakou vodu na kráse. Dobre, tak ještě zelenůc. Ne, zelená už ne. Zelená tady. Tady. 60. No myslel jsem si, že to tady bude hezčejší, ale my jsme to pěkně odflákli, teda. Tak v nějakém Rusku. Zdravstvuj, soudruh, kapitán. Jo. Au, co je zase? Všichni, žádná agresa. Pacha tady, co? Tady jsou obvody. Jo. Ondro, ty jsi tam zakopala. A teď nevím, pačka. No je tu tma, jak v říctí. V říci. No co dál? Nic, odrobeno. Ferry, tak čus. Přijď zase příště, vole. Ne, musíme tady něco, teďka tady, já bych určitě tady dal sklo. Já jsem spokojený s tady, s naším dílem. Musíme tady vykopat tu, na tady to metro, zase na tady to, co to bude polikat, a to asi uděláme mimo záznam, protože to už jsme dělali jednou, dvakrát. Takže to uděláme mimo záznam. Tak já nevím, tak ještě nějaké obrazy tady, nebo něco. Tak čus. Ach bože. Ferry, kopal jsi tady vůbec něco tady v té díře? Jo. Nekopal ani blok. On se despawnul ten velký. Jak to? Ne, já ho zabil. Jo? Jo. On to trefil? Já nevím. A tam nejsou malí? Hasni, no, nevidíš. Ale spíš asi nevidíš na tu dálku. Zasni, nevidím, však to nevidíš vůbec už. No.
Ačkej, já jsem si dal bramboru a vidím víc, větší kulové. Já stojím na tom bloku, ještě kdyby to někdo zmačkal. Hmm. Tady by se mohli udělat nějaké vrata. Jo, hoši, to by nešlo asi. Nespadnu? Že by tady bylo, že by to bylo na pistony tady. To je byl jeden a... No, no, no. Není třeba. Oh my god. Jak doma koleje? Protože no. Máme hodně kolejí. Máme hodně kolejí. Máme hodně koleje. Koleje nevím kolik máme. Kleje, ale koleje ty kleju. Dívej. Kolej, kolej. Já tě vytlačím nahoru. Zatříš jednu kolejku. Aši, hoďte mi na, na počkej, dráhu. Ačkej, už tam dávám kolejku. To nejde. Tak. Jedu, jedu. Voní, počkej, ty... na druhou stranu. Do kopca, do kopca. Do kopca, do kopca. A z kopca. No. A pojď jedem. Do díry půjdeš. Ten katr je. Ubere ti to něco, když pane zvalkuješ. Špatně, to musím vzadí. To nevím. No, jeď, Ferry. Já ti tam dám budu. Jeď, posero. Kamo. Dolů, jeď z kopca. Ačka mě točí tam do černé díry, pozor. Ukáž? To tlačí? Tak počkej, ti tam... Ale máš za... Kolečka zadrhnu, ty... Ukáž? Jede. No, ty vole. Co, kde se hrobou koleje, to je, to je zabavnější. Co to je, Jackass? Jackass, pojď. Ale za... Rozdí, já tam jedu. Ne. Ne. A má jak bor! Ty jsi neskočil na špičky, Ferry! Ty jsi letěl... Ty jsi letěl jak pták, Milan! Ne, Milan, Ferry! Ale poslouchej, my jsme se netrfili šípem a ještě jsem spl a co jako... Ale ty jsi teďka seděl na prdeli, ty jsi letěl jak pták, vole. Jsi měl vyskočit z toho. To byl dobrý Jackass, vole. Ne. Tak znova. Je tady. Přines koleje. A nerozbily se ti boty nebo něco takového? To by potřeboval plenky železné. Jak bože. Čo mě to zabilo, pič? Už tam jsou, už tam kamoši, už tam mají čarodějka, vole. Čaroděj. Jsem pobrali, Joši. To je spíš mu farma tohle. Hop. To je chyby. No ty vole. Zapte ty svi. Babka je mrtvá. A ty vole, mám jsem se zabil. Hop. Jump, jump, jump. Ty vole, to se sám trefí. Proč to ničíš? Já jsem chtěl jen tak. Jsi mě chtěl zabít, co? Ne. A Ondro, vrát mi stejky. Nemám. Nemám. Oši, zůstaneme tu, kdo tady přežije v té tmě, vole. No. Zebereme kudli. To by jsme mohli zahrát. Au. Jen si to tady se mnou rozdával. A jak se na to, já mám 3 a 5. Mm. Pojď, ty šmejde. Zas ten vozej? Ne. Jinak lidi, můžete nám napsat další nápady, co by se mohli stavět, ty vole, to je, já to zvuším. Přijdejte mi najest, moje stejky. Ondro. Oši, nevypínejte se, co mě tady chcípnu na ty lagy. On co? Ačkej, já nemám nic, já jdu pryč, protože oni to tady domešijou. Au, pomoc! Ne! To jsou šmejdi. Ne, já nevylezu ven, oši. Už. Jsem v klidu. Au, zaspadám. Dobré, někdo mi... Je, tady jsou stejky dole. No. Je power. No však co jsem? Běž dělat lavičky, kam jdeš, Ondro? Ty vole, cheater. A jak ty fakt. Ne, Ferry, je Ondro. Ne. Jsem tu, easy, špízy. No tak mohli bychom si to tady nějak nadizajnovat. Přineste obrazy a sklo. Vlastně obrazy nemáme, nemáme něco? No nic, tak znova. Já bych řekl, že to máme hotový, ne? Tak odrobeno dneska bych taky řekl. Dobré, no tak já nevím, co to ještě uděláme. No tady nic. To... Tu... Tak v příštím díle teda se zkusíme vehrnout na to, na ty patra. My si to ještě naštudujeme návody, jak se to teda nejlépe udělá. A můžeme to teda postavit. A určitě napište do komentů,
To je dneska rekord? 30 minut? Nebo kolik? No, ty jo, půl hodinky, no. Půl hodinky, to máme krátké, ještě, Oši, pojďme dolů. A berem bradinu nože. Pojďme dolů, mačky čudlík. A je nože. Já se bojím, mami. Au, to bolí, no. Kdo to mi zapalil, vole? Může by to chtěla i bolí. Já nevidím, že já nevidím na svoji ruku, a ještě abych to něco zabíjel. No, to ještě řeš. Jo, dáme. To je Battle Arena, hej. Vede, babe? Já jsem váš velitel. No hej, co to tady jasný děláš? To. Musíme potně. Nikdo nic? Nehybejte se, nesmíte se, protože nahoře to svítí. Dělej, že nic neděláš, já jdu do rohu. Byla by to úplně tma, kdyby se to tam zavřelo nahoře? No, furt to tady furt takový světlo. Kdo to je? No, Ondra je slepý. Tady nic není. Asi musíme nahoru. On to za tebe zombie. Kecám. Kecám. Já nic nevidím. A to sbírám ty dropy a nechcu. No nic, no, tak já pustím světlo a zase zapnu a vypnu a vypnu a zapnu a vypnu a zapnu a možná se něco narodí. No tady půjdeme s koníkama. Pojďme si dát ještě do stíhy. Shit, oši, ne, já umřu. Honzo, neumírej. Pojďme, dáme si koníky, pojďme si dát koníky. I tej kosti. Ferry si dá oslíka. A docela si to dával, člověče. Oši. Ej, oši, ne, mě nezabíjejte, vole, jestli já se umřu, vole, tak vás zabiju. Kdo to byl? Londra, že? A pojď dolů. A už se perou. Se perou. Já se najím, no. A do nich. Já se najím. No to je lepší do vás než do zombíku, jo. Dobrý, nic mi to neubral. Aj, mám do oka, ty vole. Já ti trfím do oka, neboj. Tamhle, nahoře cíl. Au, už hořím, sestro, vodu. Tady by měla být nějaká voda, vole. Jo, jak hruška, no, pojď ten druhý. Jo. Já jsem někoho trefil, netrefil? Jasno, kurňa, vy jste upytovali pár rublů. Ne, voda! Já jsem to tady, hodky tady sabotuje? Já jsem uhasil, protože to bylo háj. Kde je tam vzadu úplně? Tak běž do piči. Onda řekl prostě slovo. A za... Máš tam prostě, furt vodu. Zas prostě slovo umře kočka. Jako ty ale chceš na furt, já chci vyplovat. Tak pojď. Proč tady pouštíme vodu? Tak on teda potřebuje vyplovat, že jo, jinak nevyleze po šebříku. Počkej, zapadu. Proč, on co, levá ruky nebo co? Perry, nejsem, nemá. Zajmu zabít. Harry, umři. Kolko mu jde jídlo? Dívej, tam je ve vodě! Ondro, dělej, vidět zach... Au! Dostávám voku, potřebuji vodu. Ale nepotřebuji, to přežiju, co jsem jaké posera. A je, tam je. Ale nikdo se ještě netrfil, jakž tak. To je dobrý, mám nekonečně. Já mám slabý šíp, teda luk. Já už jsem se dvakrát utopil v lávě, vole. Co, kolik ještě máš? Jo, já? Ne, sestra, vole. Hop, tš. Jedno HP mám. Ty dorazím, kamo. Ty vole. Trefa. Co myslíte, umřu nebo ne? Víš, že jo. Ondro, pojď, natáhni luk. Až půjdeš po žebříku, tak umřeš. Kde je Ondra? To si počkej. Já jsem ve skladu. To až seká, jak je na těch šipů. Oši, tady jsme v Minecraftu. Víte, co se dělá v Minecraftu? No. Zabij Ferry. Povídej, vysvětlí nám to. Já to zakopá. To je šumit arabsky. Oši si tam namířím, až vyleze, kdo stane. Já mu zhasnu, je v prdeli. Počkej, Honzo. Ale svítí to pěkně. Každý. Ne, nerozbij to. Oprav to. Oši, pojďme si zajezdit aspoň. Jo, však.
Oprav to. Hodky tak kurňa. Počkej, to spadlo. Dej to do původního spadlo. Kde to byl ten žebřík tady? Kde je ten tuberák? Jak se, jako, ať to tam nerozbiješ, ty vole. Já jsem jak králík. Ty to tady přehrížu. No to se sabotuju. Ten sabotér. Ale dobře jsem vás posral. Ne, že ne. To víš, že jo. Už něco slyším. To je hodky? Ferry, kde jsi? Pojď. Už jdu. Třeba se kope, ne? Až někde tisíc bloků. Doufám, že to nejde daleko, jako to. Kam jako jdeš, jako? Domů. Volám domů. A proč nejdeš po žebříku? Počkej, už to opravdu. Protože i ty volá domů. Dobré, tak my jdem teda pro koně. Ondra už je tu. A kde se nacházíš, Ferry? Aktuální pozice je... Spinoff. písek. Písek? Jo, už jsem voda doma. A jsem, už jsi doma? Nekecej. Já jsem doma. Než tomu, ale jako já jsem třeba doma. Nevím jak ty. To já už. Ti, kdybych tě neznal, tak by ti to možná uvěřil. Ale už čekám, že jo. Jo? Na signál. A co je den nebo noc? Den. Jak to? Jsi vedle jak ta jedle. Jak víš? Protože já tam jsem. Kde seš? V Minecraftu, a ty? Já tež. Vidíš. Na mači serveru, hostovaném. Jo, jo. Tak jdem pro to, jdem pro ty zvířata. Já zase mám hlad. Co byš ti řekl, tak ty, já bych už nejpůjde. Are you sure? Hoši, dělejte, nebo čas. Kde jste? Já nevím, jak to tady čekáme. Dělej. No tak šup. Šup, šup, počkej, potrapíme jeho oslíka. Hoši, kde jste? Ty, on to fakt je, to je dobytek. Je, ja, on už to bez tak... Panovo koňa! Jajle! O, Ferrari! Dělej, musí se jim... Ne, já jsem koupil. Tak. Dám mu chleb. Hej, tu máme čarodějnici zase. Tf. Jo, Ren. Tuj. Hej, máte ještě někdo to listí? Ne, proč? Ne, že bychom to mohli ještě upravit, že bychom tam sem tam mohli. Toho. Já jsem trochu upravoval. Jo, tak pojďme na cílovou startovací čáru. Mačkněte si F5, ať vidíte celou postavu. Ty kokos. Čut jebe. Jsem počkej, hajzlo. Čut jebe. Počkám na drázu. No pojď. Co ti, jsi ukradl koně nebo co? Jo. Jsi jmen oslíka. Vesí osla. Osak oslovy. Seda. Však tam je dost rychlých koníků. Však tam je dost rychlých koní. Odchy, vesí. Tak počítej to, já vás doběhnu. Hodky, vedou ti náskok, běhej. Vedle jak ta jedle. A jedem! Žilina! Pojďme, jedem! Hej, zabijete moje koníčka, co jsem si našel. Nebudněte. Má ten od Hodky od kůň. Hodky, ty chceš do něho přijít? Jo, chytím. Ty chceš do něho přijít? Ty chceš do něho přijít, Hodky? Prask do palice. Okay, dobré, vemte si koníky a uděláme si jo. Pár dubicků. Je, ta je už nadbíhá, dívej. Hej, kolik je tu těch čarodějnic? Dvě tu vidím. Nebo se portovala? Ferry, běž, hej, Creeper. To asi můžem zabíjet. Haha, he's dead. Tady je nějaký kuň. Kde žiju? Jsem pustil na svobodu. Děkuju. Tak se na koučíka teďka.
Tak co, jdeme? Tak co, start? Já už jsem na startu skoro. No, už tady čekám. Já to odpočítám. Ne, jedem. Já to startuju. Tři. Raz, dva. Ne, zpátky. Ne, dělám prdel. Dělám prdel. Já to startnu, hoši. Čeká. Hoši, až uvidíte, když napíšu teď do chatu. Ne, počkej, až dopadne šíp, dívej, he? To je dobré, dívej. Až dopadne šíp, tak vysvětlá. A kam? Ne, tak počkej, ne. No, dobrý. No dobré, ale tak dej to, ať to vidíme. Tak počkej, dobré, a znova. Dobré, dej to na sebe, přímo na sebe, ať to nespadá, no dobré. Počkej, dívej, tak? No jo, ale počkej, pojď tady. Dívej. Pojď dozadu, no. Až dopadne, ale já ho nevidím. Teď! Ne! Ší, to je blbá dráha, to je zabugované. Já, dobrý žokej, no, to se pozná, dobrý žokej. Ší, co to je za kuň? Já ho potřebuji nějak nadopovat. Ty vole, já jsem myslel, že to vole. Co? Jede se na tři, Joši, jo? Potky má svinu koně a mu to vždycky vyskočí, že? Ale já musím se trefit na tu čáru. A co já, vole, asi? Kolik? Tři kola? Jo. Ačkej, to je Joši, nemusíte tak rychle utíkat, jo? Tak já mám druhé teďka, že? Já mám půlku, jeden a půl. Dobré, dvě. Valím. A ne, já jsem poslední, to je blbá hra. Hotky, vole, co teďko zaskáčeš přes plot? Tak. Hej, tak je diskvalifikovaný, Hotky. Hotky podvod. Hotky, ty jdi. Hotky, ještě tě přeneženu. Nechtěl bych. Dobrý. Jo, počkej, ty máš Porsche, že jo? Ne, to je můj kuň. To je Ferrari. Písaneč Ferrari. Pojď, jedem. Easy. Čikola. Juchu, poslední. Já jsem třetí, hurá. Jsem nejlepší prostě. Op, ty svíňo, arabská. Se moc nechce skakat. Dal jsem si to jak pánku. No, protože já nevím. První místo, no. Já si mám první šíp teďka, hoši. Tak dějte si na můj šíp, jo? Ale to pojďte, pojďte na čáru. Hotky, pojď, ale žádné podvody. Tři, dva, hážu, jo, tři, dva, jedna. Už dopad jedem. Ne, počkej, ne, to není můj. Teď! Tyko trefila. Já nevidím přes tady tyto. Jeffery má zas toho, že jo, ne vlastního koně. To je můj kuň. A dívejte, hoši, žokej se do toho opře teďka, dívej, jo. Pojď. Sorry, já jsem nechtěl, jsem změnil pohled. Takže já nic nevidím, že jo, třeba teďka. No, utíkej, Váňo, utíkej. Jsem třetí. Ne, já jsem se zasek. Dobrý, Jotky. Já jsem se třeba celou dobu nemačkal kontrol, jako jo. Jo, dobrý. Jedem. Prasknu do biča. Kolika to kolo? Druhé, že? No teď je druhý. No. Já jsem poslední. Jo, druhé kolo. Dělej, ty svíňo arabská. Druhé, jsem čtvrtý, nevadí. Teď dáme, pojď. Kolo. Finish! Nedaleko je za mnou, kdo tam je za mnou? Pavuk. Jestli mám spěch, já jsem sekl jsem se. Dobré, pojď, jeď. Jockey Ferry. Easy Oshi. Dali jsi si oslíka. To je nějaká rozbitá hra tohle, to mě to nějak nefunguje. Až je jedno, pojďme, poslední. Au. A já hořím. Vůbec, nesouhlasím. Hotky podvadí. A hovi ne? Ondra taky. Kdo podvadí? Ondra taky. Tady všichni podvadí. Ty by byla, nevím. Ondra přistíže. Já ještě tě dožinu, já ještě hraju. Honzo, já tě chytnu možná. Dobré, takže jenom my dva jedem. Jsem tam se sekl jednou. Sakra, mám lagy, jedu. Já tě mám! Je!
Jojde, ty jsi jo, trada první. On tě přeždu, vůbec. Tak pojďme ještě jednou si dáme. Ale, ne, kejsujte, ne. A žádné podvody jinak dbán, hoši, jo? Jo. Poctivě jedem. Ne, pojďte na čáru, ne, to, až to nedopadne, to neplatí, bude platit moje. Až se trefím sám, jo? Kedy? Já se trefím sám. Sorry. No, tak, koníček přežil naštěstí. Tak. Až mě to trefí, jo, hoši? To uslíš, že ty ten jako. Vůbec, začínej ty na sebe, no. Dva, jedna, erim! Já to už byl oba. Na půl srdíčku. A ty jsi jo, dělej! Pojď, Jockey Ferry! Teď jsi měl takovou jednu blbou část, kterou nedám prostě. Je to tady. Zase. Tak prostě vždycky zaseknu ty blbý ploty. A vy mluví. Pojď, baby! Hej, já dám ukradit toho koně, blbej kuň. Jo, pojď, baby. Pojď. On se tam vždycky, on se sekne, prostě jak je schod dolů a ještě máš vyskočit dva bloky. To je právě všechno v pravidlech, všechno to je oficiální. Nic, to překopu tam. Ne, to je právě dobrý. Ne, to je právě že no. Zase. Jeden, pojď. Ej, proč se mi přepíná kamera? Ne, co to je? Toto je shit. Pojď, ještě jedno kolo. Já jsem vás donal a ty Honzo, jak jsi přede mě dostal, to by mi už jsem dávno, vole. To jo, tě mám okolo asi už. A ty jsi okolo, možná já tebe okolo. Ale hovno. To se potom podívám, jak jsi mě předjel, jako. Vůbec nechápu. To se podívám. Aj, pojď. Pšt. Ten hodka je svíně. Prosím. Pojď. Dělej! Druhý po dlouhé době. Ale on za týdny nepředběh jakože jo. Jak to že ne? On za jsem byl celou dobu první od začátku. Tak pojďme ještě jednou. Já střílím, nedávej ty hořící šipy, jo? No, daj. Pojď. Kdyby jsem se nesekl od týpů. Ondro, pojď vedle mě. Jak to dáme naopak tu trať, ne? Ne, žádný naopak. Pojďte vedle sebe, ať se tu vlezem všichni. 3, 2, 1, teď hážu. To byl dobrý nápad s tím šipem. Teď. Ano, odky, to, no. Hotky to asi byl nervózní a prý teď. Propa Hotky. Shit. Mrcho, proč jsem dělal doprava. Nejpomalejší kuň něco. Ty, humus kuň. Humus. Tady, už to vidíš, jak jsem ti dal? Na salam, já ti dám, vidím, dívejš, jak já ti držím, neboj. Pojď. Hondo. Dělej. Ty vole, mě se toto nepovede, hej. Pojď baby. Já ti dám baby. Na Ferry už mi kouká na ocas, vole. Pojď. Už jsem tě měl, Honzo. Ty půjdeš. Teďka, toto je moje. Ještě jedno kolo pojedem, ne? Jo. Jako ještě jedno, že nám skazí do třetí, ne? Já už jdu poslední. Já taky. Ty vole, já jsem se zasekl, už jsem byl za Honzo, piče, za ocasem. Hotky ho dávám. Já mám nejpomalejší o koně, tak. Ale ty zase skáče do výšky. No. Ty nemusíš to měřit tak. No my musíme volet na ty dva bloky přesně. Pojď, dáme ho, pojď. Ježi. Hotky, zdej to. Pojď, druhý, jo. No, nejde poslední. Dáme si ještě poslední. Berte si ho, nebo utratím. Berte si ho. Běž asi, vypadni odsaď. Žebraku jeden. Já ti vypelichám koží. Ty nemoj vás strachu, dáš, jedině on chce utíkat sám, no utíkej. A víš odsaď, ani se tu nevracej. Ten bude mrdý. Plašte ho. Dáme si ještě. Hoši, teďka si dáme naopak, pojďme. Tak naopak? Tak to beru. Počkej Porsche, pojď ještě, nebuď uražen. Nedělej rozárku. Dopadne můj šip, jo? Ne. Pojď na čáru, kam jdeš? Ne, na čáru pojď, kam jdeš? Však já nebyl jsem?
Nebyl. Tak, tak. Ty jsi byl vedle čar. Dívej se, já to nemůžu vyskočit, ne, já ale uražena. A já hážu. Ondro, ty běž dozadu. Ale střílej, neříkej na 2-3, než to spále. Dobré, ej, nikdo nic neříkejte, až to cinkne, jo? Takže ticho. Jeď. Aha, tady to nejde projet, no. A už jsi prozradil, že jsi podváděl. Jak podváděl, co normálně já. Projíždělo, co to... Půjďte hnus po spadku, to je právě dobrý, to je bývá. Já neznám mapu. Jo, dovedení. Tak, do starých kolejí, dobře, kobylo, Ferrari, či co si. Jsem třetí, ještě dvě kola. Věz vědí palec, prst. To je dobrý. Není. Amputujem. Ne, dělej ty mrcho. Ne, tady chce skončit, dělej. Já tady furt no už jedu. Dva vědám, tam pichnete gumu, vole. Utratíme si nepředběhnu od Kio. Ty vole, já jsem vůl, proč se skáču všechno? To není všechno. Od Kio má výhodu to, že mu skočí 4 bloky, vole. My tady no, trapíme s dvouma blokama. No. Který má třikrát rychlejší koně než já. Ani hovno? Teď máš to nejrychlejšího. Ale utratím ho. Bych chtěl vidět, dobré, asi projdeme si koně, chci tě vidět. Ne. Chci tě vidět, jak to vyskočíš. Ne. A stejně tě předešenu. Pojď do finisha. Pojď! Poslední kok! Jo! Jo! Fuck you! Ondra jede, klidečku. Jo. Hodná, dostane mrkev, dostane. Jinak ne, jak jo, už jsem tu hoši. Tak pojď odky, pojď. Ne, já mám pojmenovanýho pěkně. Nebuď posera, dáme si výměnu a končíme. Jo. Jestli jsi takový frajer, pojď odky. Já nejsem frajer. Pojď odky, tak pojď Honzo, ty si vyměň. S tvojím? Dobré, tak pojďte. A bude poslouchejte, jo a bude. Hodil jsem to? Středu? Ačkej, nějaký lag byl. Tak to neplatí, já jsem měl. Jo, platí, lag. Ne. Ne. Pojď zpátky. Teďka uvažu, jo? Proč to sorry! Já nic nevidím. Je dobře. No jsem to máš za chcípaka! To mrkev vyvrátíš. To mrkev vyvrátíš, ty svíňo. Já ale ten tvůj je v pohodě, ti říkám. Úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Dívej, už se tlačím Ondrovi na pak. Ty vole, to je dobrý chcípak, vole, to má 1,5, vole. Ten prostě je netrefíš, tak můžeš 30 sekund čekat, že? No jo, zase to tady víme tam poslední. No, dělej. Jo, fakt. Dovedení. Aj, z druhej. Pojď. Druhé kolo, že? Nebo třetí? Nevím. Ne, to ne. Ty vole, tak to sredí, že mu také nervy. Ty vole, debilně. Pojďme, kobylko, to dáme, pojď. Vyhoď. Puzu na pole a ostřeluju rovno. Puzi k vodě, vole, pustí. Zase tyho to poseru poslední. Do přírody a... Jak tu můžeš poserat, vole, že on skáže 4,5 bloku. Jo, výhra. Druhej. Zase první dozadu. Víš odsaď, Tani. To je můj koník, Tani. Nech to, Tani. Pojď sem, kobylko, já ti neublížím, pojď sem. Já jim pásu pořídky, počkej. Ne, Dani. Za druhé místo nezaslouží, aby žila. Neboli v krku z toho. Pojď domů. Oni jsou ty škaredí. Ty potom musím vycvičit nějakého oni araba. Oni jsou škaredí na tebe. Co, no, skáče já. 40 bloků, aspoň. No. Na chuť. To bys musel tak sepsem skřížit asi. Ze zajíce spíš. No, ze zajíce, no. Tak co, konec. Prilasy. Lidi,
Lásko, já stůňu. My se s váma loučíme, doufám, že se vám to líbilo. Určitě napište do komentářů, co bychom mohli dál postavit. My se budeme snažit příštím díle postavit teda ty patra a možná buď automaticky, anebo manuálně, že budeme sekat mečíkem. A když tak můžeme příště si zahrát nějakou minihru, to nám taky můžete teda napsat do her, jakou minihru bychom si mohli zahrát, jaká je kvalitní pro více hráčů, no a uvidíme se teda příště. A určitě nám pište teda, co bychom teda měli postavit, a ještě nám napište, komu jste fandili v dostizích. Takže mějte se fajn a čus bus. Čus. Čau.